Strana 18, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Tak úloha A, tak první tvrzení. Přímka B je kolma s přímkou A. Tak se na to podíváme. Přímka B je kolma s přímkou A. No, různoběžné jsou, ale kolmé určitě ne. Že přímka C je rovnoběžná s přímkou D, tak to je pravda, ale musí být pravda oboje, takže křížek žádný nebude. Přímka D je kolma s přímkou B. Tak D, B, ano, tady pravé úhly jsou, takže je to kolmé. To i na první pohled, a přímka A je různoběžná s přímkou C, A je různoběžná s C, ano. Takže tady vybírám. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B, A je rovnoběžná. no to teda ne. Takže B s kolmé z C, to pravda je, ale musí být pravda oboje, takže tady křížek nebude. Co dál? Úloha B. AS, úsečka AS je poloměr kružnice, mhm, ano. Je to polovina průměru. Je to to, co opisujeme pomocí kružítka. Takže to beru. Úsečka SB, SB je poloměr kružnice, ano, také. Toto je poloměr i toto je poloměr. A dohromady to je průměr. AB je Aha, to, to už si to vlastně napovídám sem. AB je poloměr, no tak tři poloměry ne, takhle, tady, nejsou vyznačeny. Jestli AB, úsečka AB něco je, tak to je průměr. Takže tady křížek nebude. Tak, a na obrázku je kružnice. Kružnice T, uh -huh. se středem S. Uh -huh. No a poloměrem, no tak si vemu pravítko. A změřím ten poloměr, čili vzdálenost od středu k ke kružnici. A to je 1 cm. Takže bych to viděl takto. Řešení. Výborně. Takže i v tomhle testu jsme uspěli.